Posloucháte dopolední radiožurnál. Když už se mám bavit s mořeplavcem, tak je logické, že s ním budu mluvit na lodi. Ono by se tedy dalo se Zdeňkem Žižkou pohovořit i někde jinde, ale to by bylo asi prostředí, které by nás moc netěšilo. Lékař a mořeplavec Zdeněk Žižka z první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a Všeobecné fakultní nemocnice z gynekologicko-porodnické kliniky, ale také z Českého jachtklubu je dneska mým hostem. Tak děkuju za pozvání tady na tuhle krásnou loď a k vám do jachtklubu. Dobrý den. Dobrý den, já děkuji za pozvání. Vám se podařilo doplout do země Františka Josefa. Budeme se o tomhle výkonu bavit, ale z toho filmu, který jste Zdeňku dal dohromady, mě rozradostnila věta: bez motoru mezi krama jezdil naposledy starý Barents. Můžete to nějak vysvětlit? Ano, ta naše expedice, jak už je tradicí, tak děláme většinu expedic na podruhé, takže teprve po neúspěchu v roce 2018 jsme se v roce 2019 v létě, v srpnu, dostali až na zemi Františka Josefa a ta cesta byla dost strastiplná, protože vlastně 200 mil od Murmansku směrem na sever, ta cesta na Franz Josef Land je dlouhá 800 mil od Murmansku a po 200 milích se nám rozbil motor, zabudovaný v lodi Bagatela, ocelové amatérské lodi, na které jsme pluli. A teď jsme řešili otázku, zda pokračovat dál bez motoru, pouze na plachty, což je ještě 600 mil a vlastně se dostat mezi ledy a tam kotvit mezi kramy, což je velký problém bez motoru. Navíc na lodi nebylo ani topení, takže vlastně jediné teplo bylo od toho běžícího motoru, takže ta představa té plavby byla velice krušná. Řešili jsme otázku zase vrátit, ale protože jsme byli velice motivovaní po tom neúspěchu vlastně v minulém roce, tak jsme se rozhodli pokračovat na vítr a vlastně dodělat celou tu cestu, teda udělat pouze pod plachtami. Vaším předchůdcem byl český rodák Julius Payer. Bylo to jasně motivované, ten váš pokus, tím, že byste chtěli být druzí Češi, kteří položí svoji nohu na zemi Františka Josefa? Určitě, ta motivace byla velice silná, ten příběh Julia Payera, spoluobjevitele země Františka Josefa spolu s Karlem Weyprechtem, tak ta nás velice inspirovala a vlastně od mládí jsme četli jeho knihu V ledovém zajetí, která byla plná jeho impozantních kreseb, které on tam v minus 20 stupních nebo i větším mrazu tuškou maloval a vlastně bez fotografického aparátu dokázal zaznamenat objevené ostrovy a zátoky a ledovce a vlastně pojmenoval spoustu těch zeměpisných míst na zemi Františka Josefa po různých českých zemích, městech, po lidech v té jeho výpravě. Či tam je spousta i českých jmen a názvů, které tam vlastně zanechal Julius Payer, náš tedy rodák z Teplic. Posloucháte dopolední radiožurnál. Jestli se vám zdá, že slyšíte spoustu zvuku, které do běžného studia nepatří, tak je to proto, že nás dneska lékař a mořeplavec Zdeněk Žižka hostí přímo na lodi a jsme, dá se říci, uprostřed Prahy v nejstarším českém jachtklubu. Hostem dopoledního radiožurnálu je doktor Zdeněk Žižka, lékař a mořeplavec. Vrátíme se zpátky k Juliu Payerovi. Chtěla jsem se zeptat, jestli znáte jeho obrazy, které mají názvy jako Franklinova smrt, nebo Bohoslužba na sněhu, anebo Opuštění lodí. Ty obrazy známe velice dobře. Známe taky obraz Nikdy zpět, slavný Payerův obraz. A ty obrazy... Já jsem se schválně ptala na tyhle obrazy, protože to by člověk měl vidět, než vypluje k zemi Františka Josefa. Vlastně Julius Payer po té své objevitelské cestě, kdy se s Karlem Weyprechtem stali strašně slavnými v Rakousko-Uhersku, dostali se do učebnic a opravdu celá Vídeň byla na nohou, když je vítala po tom jejich strastiplném návratu z expedice, tak vystudoval malířství a opravdu ten svůj výtvarný talent dokázal přetavit potom vlastně v tvorbu velkých pláten, která visí ve Vídni, v muzeích a jedno velké plátno je i v Geofyzikálním ústavu tady v Praze, které tedy je k vidění, dá se tam v místní posluchárně je k vidění. Takže v Česku je jedno velké Payerovo plátno. Jak se vám líbí ty obrazy? Mně se líbí ohromně a je strašně zajímavé, že třeba na obrazu Nikdy zpět, kde vlastně jsou ti muži, kteří vlečou loď po ledu, to je vlastně taková alegorie nebo připomenutí toho, jak oni, když se jim rozbila loď, admirál Tegedhoff ledama se rozbila prostě u té země Františka Josefa, u Vilčekova ostrova, k Vilčekovi bychom se také ještě měli dostat, tak oni se potom vydali vlastně
podobným způsobem jako později, o 50 let později Shackleton, když zachraňoval svoje muže u jižního pólu, tak Julius Payer už tehdy využil metodu, že táhli po ledu záchranné čluny z té lodi a opravdu po měsíčním putování po ledu strastiplném, když vlastně ten led driftoval s nimi zpátky na sever, takže ta cesta byla velice marná a zoufalá, dokázali se dostat na volnou vodu a potom přeplout vlastně na novou zemi, kde zachránili ruští rybáři. A tam bylo zajímavé, že když ty ruští rybáři teda tuto zbědovanou výpravu teda zachránili, tak vzal Payera, ten kapitán té ruské lodi, do své kormidelny a tam mu ukázal, takhle měl přípis od cara v té své kormidelně, tam bylo napsáno zachránit Payera za každou cenu. To znamená, že rakouský císař dal pokyn teda ruskému carovi, aby pátrali po Payerově expedici, protože o ní vlastně 2 roky nebylo vidu ani slechu. Čím je ten jejich tehdejší výkon zásadní? No, zásadní je velice, protože je to vlastně poslední velký zeměpisný objev na Zemi. Ono se sice tušilo, už Lomonosov předpokládal, že asi někde na sever od Špicberku východněji bude nějaké souostroví. Takže občas tam připluli nějaký kmeny, nějaký prostě živočichové. I ten drift toho ledu polárního byl modifikován předpokládaným souostrovím. Ale vlastně nikdo to souostroví oficiálně neobjevil. Jednou snad se jeden norský kapitán dotkl země Františka Josefa, ale nepodal potom žádnou zprávu, to bylo ještě před Payerem. Čili za objevitele se považuje teda Julius Payer spolu s Karlem Weyprechtem. A v té výpravě bylo i víc Čechů, byli tam i čeští důstojníci, třeba Otto Kříž, to byl strojník, vlastně strojník důstojník té výpravy. Ten se nevrátil. Pak tam byl Brož, taky jeden z, vlastně z toho velitelského stavu na té lodi, admirál Tegedhoff. Ten Otto Kříž, to je zajímavá postava, to je vlastně jediný člověk, který zahynul při Payerově expedici. Byl to tedy strojník, ale nezahynul na strázně teda té mořeplavby nebo toho pobytu v tom ledu, ale zahynul na otevřenou tuberkulózu, která se mu vlastně demaskovala a dramaticky teda rozběhla během té plavby. Takže ten potom zemřel vlastně na země Františka Josefa na lodi admirál Tegedhoff. Je tam pohřbený na Vilčekově ostrovu. A takovým leitmotivem té naší expedice ještě bylo to, že jsme vezli kámen z rodné vsi, z rodného domu Otto Kříže. Jsme vezli na zemi Františka Josefa a chtěli jsme ho uložit teda do hrobu, což je vlastně nejsevernější český hrob Otto Kříže na Vilčekově ostrově. Ale jednak protože jsme tam byli pod plachtami, tak nebylo možno tam dělat nějaký výzkumný výpravy velký. My jsme byli rádi, že jsme tam dopluli a tam zakotvili, protože to bylo velice krušné tam mezi kramy ledovými teda stát na kotvě. Ale ten kámen jsme předali ruským polárníkům, kteří tam v tiché buchtě na ostrově Hooker mají takovou malou základnu. A ty polárníci slíbili, že až budou mít někdy inspekční cestu na tu Vilčekův ostrov, tak tam ten kámen dovezou. Teda. Takže vlastně ten kámen teda jsme tam nechali a doufáme, že se dostane na své místo. Posloucháte dopolední radiožurnál, lékař a také mořeplavec Zdeněk Šiška nás dneska hostí v Českém jachtklubu. Jsme na lodi, jak jinak, i když na lodi, která by pravděpodobně nedokázala, nebo která by s největší určitostí nedokázala absolvovat to, co bagatela, na které jste pluli vy. Mluvili jsme o Juliu Payerovi. Když člověk vystoupí jako druhý Čech na zemi Františka Josefa, poté, co ho opustí motor, poté, co musí ukázat, že je dobrý námořník, který si poradí i bez motoru, jenom na plachty, tak jaké to je? Měli jsme ohromnou radost. Byli jsme opravdu jako šťastní, že se nám to podařilo, protože, jak už jsem zmiňoval na začátku, tak jsme vlastně poprvé neuspěli. V roce 2018 jsme Ale tam byly administrativní problémy. Ano, tam de facto nás zastavila ruská pobřežní stráž asi 200 mil před cílem, což bylo velké pro nás zklamání. Tak jsme se museli otočit a vrátit se zpátky do Norska. Když jsme byli tak velice blízko cíle, tak to bylo nepříjemné, takže my vlastně jsme byli o to dvakrát radši, dvakrát šťastnější jsme byli ten další rok, že se nám to podařilo. Ruská pobřežní stráž, předpokládá mě, nezastaví na gumovém člunu v ledových vodách. Mám si představit, že vedle vás přijela nějaká vojenská loď, nebo jak to vypadalo? Ano, vypadalo to jako vojenská loď, jo, mělo to dělový člun, takže my jsme sice měli spojení přes satelit samozřejmě s ruskými pohraničníky a to chybějící povolení se ještě za té naší plavby jako řešilo a vyjednávalo, ale nakonec situace dospěla tak, že prostě nám neumožnili teda pokračovat v té plavbě a museli jsme se vrátit.
Ono prokousat se tou ruskou byrokratickou džunglí je velice složité. Ne, že by to nebylo nemožné, pokud člověk splní všechny jejich ty náležitosti administrativní, tak je možno tam plout, ale prokousat se tím a všechno správně udělat a všechny bumážky, tedy patřičné získat, je fakt velice obtížné. A to se nám podařilo až o rok později. Čím to, že si tu zemi Františka Josefa dneska nárokuje Rusko? Jak to vlastně historicky vzniklo? Vzniklo to tak, že zemi Františka Josefa teda objevili vlastně... Mohla být naše vlastně, jako pardon. Objevili občané Rakouska-Uherska, takže vlastně kouskem by měla být i naše. To bylo v roce 1873, kdy teda ji objevil Julius Payer s Weyprechtem. Ale problém byl ten, že tím, že ta expedice byla soukromá, kterou sponzoroval hrabě Vilček, a propos taky vlastně náš rodák, hrabě Vilček, mecenáš té výpravy a taky polárník a mořeplavec, tak ten sponzoroval tuto výpravu, tak se ta výprava považovala za soukromou. Nebyla to oficiální rakousko-uherská výprava organizovaná státem, takže vlastně to souostroví nepřipadlo Rakousko-Uhersku. Potom to bylo vlastně země nikoho, když došlo vlastně k rozpadu Rakouska-Uherska v roce 1918 a potom vlastně vznikl Sovětský svaz po revoluci v Rusku, tak oni anektovali v roce 1926 to souostroví a prohlásili ho za součást Sovětského svazu. A ta situace tak přetrvává dodnes, čili už je to vlastně integrální součást současné Ruské federace. V dopoledním radiožurnálu mluvím s lékařem a mořeplavcem Zdeňkem Žižkou. Plout v severských vodách není jen tak. Je to specifický druh jachtingu a vyžaduje loď, o které jste zmínil, že jste ji měli, ale vyžaduje i poměrně dobrou zkušenost při manévrování a při setkávání s ledovými kramy. Které jsou horší, ty menší anebo ty větší? Tak určitě nebezpečnější jsou velké kry. Kdyby člověk nepozorně napálil do velké kry, tak může opravdu tu loď poškodit, protože to prostě ten led neuhne. Drobné kry jsme překonali, protože naše loď je ocelová, je teda stavěná tady v Praze, vlastně amatérsky. Kamarád, kolega Pavel Elstner, tak stavěl tu loď 20 let, takže to byla opravdu jako vymazlená loďka. Je velice spartánská, jednoduchá, takže ten pobyt na ní je velice tvrdý, dost chladný. Ale zase je to loď pevná, protože ta ocelová loď se hodí do těch severských podmínek nejvíce. My jsme ji vyzkoušeli při plavbě na Špicberky, to bylo v roce 2013 a vlastně už jsme teda se do ledu dostali, takže jsme měli určitý zkušenosti, ale opravdu, když člověk jede, tak ta hlídka musí být velice pozorná, aby v plné rychlosti prostě netrefili jsme ledovec. To by mohlo skončit velice špatně. Takže Titanic v podstatě. Mohla by se ta loď i poškodit, prorazit trup, samozřejmě to by bylo extrémní, ale mohla by se třeba zničit kýl nebo propeler od motoru a takhle různě kormidlo by se dalo poškodit velice snadno. Taky se nám stalo, že jsme třeba tam při kotvení v té tiché buchtě na tom Hukrově ostrově u ruské polární stanice, tak připlula najdu velká kra, která nás utrhla z kotvy a vlastně bylo velice složitý zase se vrátit na to místo, protože jsme museli manévrovat vlastně na plachty, na vítr. Bylo to nepříjemné. Naštěstí to odneslo jenom poziční světlo na té lodi, že se nám teda nepoškodilo nic víc, ale je to nepříjemné. Člověk je na kotvě a najednou do něj napálí ledovec. Rusové o vás věděli, že přijedete? A nebo prostě se tam najednou vynoří parta Čechů, která jim řekne dobrý den, tak my jsme tady, přijeli jsme se sem podívat jako druzí Češi po Juliu Payerovi. Ne, oni o nás věděli. Ono to, ta cesta byla připravená právě administrativně, o tom jsem mluvil, že ty prostě člověk musí splnit určitý pravidla Ruské federace, takže oni o nás věděli. My jsme měli satelitní spojení s těmi ruskými pohraničníky, vlastně s Murmanskem, a oni potom vlastně předávali informace těm dvěma zaměstnancům Ruského národního parku, který tam takový dřevěný chýši, boudě v chatě, historický tam bydlej. Ta vlastně základna jejich je taky takovým velice zajímavým artefaktem. Je to vlastně památka na starou polární stanici z roku 1929, starou sovětskou stanici, z které tam ještě zbyly vlastně několik domečků a nějaký artefakty historický, tak oni tam opečovávají ty artefakty a dělají tam určitý výzkum vědecký. Byli tam vlastně dva ti polárníci, to byli zaměstnanci toho národního parku, a pak tam měli dva studenty, doktorandy, kteří tam dělali svoje práce diplomové. A ještě jedna dívka tam s ní byla, to byla dokumentaristka, která o nich točila dokumentární film. Vlastně mi tam takhle přes léto jsou. A my jsme tam dopluli v polovině srpna, což je ideální doba stran ledu. Byť ještě část toho souostroví byla zamrzlá, ten rok bylo docela hodně ledu, ale ten střed Franz Josef Landu byl volný, takže jsme dopluli na ten ostrov pod plachtami.
A oni říkali, že jsme první vlastně zahraniční loď, která tam ten rok připlula. A mám pocit, že už žádná jiná tam nepřiplula. Takže možná ten rok jsme byli i jediná zahraniční loď, která tam doplula. Jako Plachetnice určitě. Bagatela díky tomu, že neměla k dispozici motor, tak neměla topení. Žili jste poměrně v spartánských podmínkách v zimě, ale v takové té vlhké zimě, která je rozhodně velmi nepříjemná. V čem je kouzlo těch severských plaveb? Proč to člověk vlastně absolvuje? No tak samozřejmě kouzlo je v tom, že doplujeme teda nejvíc na sever, jak se dá. Vlastně ta oblast Špicberku a země Františka Josefa, to jsou místa, kde se na země kouli dá doplout nejvíc na sever. Takže to je takový ten sportovní charakter, dostat se přes 80. stupeň severní šířky a prostě dostat se co nejvíc nahoru. Udělat si jakýsi osobní rekord, teda, že jsem byl takhle vysoko na severu. Ale samozřejmě vždycky to spojujeme i s tím společenským a nějakým historickým záměrem, prostě podívat se na místa, kde třeba zimoval Nansen, když se vracel s Johansenem z Framu, vlastně z pokusu o severní pól v roce, to bylo 1875, a pak byl zázračně zachráněn Jacksonem. Je tam spousta potopených expedičních lodí, velice dramatický příběh se tam odehrávaly. Takže nás to zajímá i z toho důvodu jakoby poznávacího a společenského, historického. Já jsem viděla na Vimeu váš film, 20-minutový zhruba. Dokázal byste posluchačům Radiožurnálu popsat, v čem je ta krása toho severského plutí? Tak je tam člověk sám. Je opravdu odkázaný sám na sebe, takže tam žádný plachetnice běžně neplujou. Takže to je na tom velice zajímavý, že člověk prostě musí opravdu teda si poradit ve všech situacích. Je tam pusto a prázdno, člověk může pozorovat zvířata. My jsme se třeba dostali do stáda velryb, velikých grónských, kde jsme opravdu se pohybovali třeba mezi 20-30 kusy těch velryb. Spoustě jsme viděli delfínů, tam na místě jsme viděli hodně mrožů. Takže vidět takováto zvířata ve volné přírodě je impozantní zážitek. Okolo té stanice, kde jsme teda vystoupili na břeh a seznámili se tam s těmi Rusy, taky jsme se tam vykoupali u nich, což teda byl holej zázrak pro nás a veliké potěšení v jejich baně, kterou tam mají, takovou klasickou ruskou saunu. Ale okolo té vlastně budovy té polární stanice běhali medvědi zcela běžně, čili my jsme tam pozorovali lední medvědy. Měli jste zbraně? Celé rodinky. My jsme zbraně nevezli sebou, ale samozřejmě, když jsme se to potom pohybovali vlastně po okolí té stanice, tak vždycky zbraň jsme nosili sebou, buď my, nebo ten jeden z těch Rusů, který tam se o to starají. Ještě vás vrátím zpátky k těm krásám přírody, protože mám pocit, že jste ještě neskončil. Takže lední medvědi. No pak to jsou ledovce samozřejmě. Do všech těch zátok vlastně vtékají ledovce, ty se telí takzvaně, to znamená se odlupují hory ledu, ty potom plují těmi zátokami, takže když třeba to ozáří slunce, tak je to teda krásný pohled. My jsme se prvně k ledovcům dostali už na Špicberkách, vlastně na tom ostrově Špicberk, což je ten největší ostrov, jsou ostroví Špicberky. Tak tam jsme se dostali k velikým ledovcům už v roce 2013, tak to byl taky impozantní pro nás zážitek, prostě kotvit pod ledovcem obrovským. To byl zážitek. A vlastně ty Špicberky jsme taky spojovali s nějakým poznáváním historickým. Tam jsme chtěli navštívit třeba doplout do opuštěného města Pyramiden, které vlastně ze dne na den museli ruští obyvatelé hornické město opustit. To je teda tam dost strašidelné místo. Ano, to je do dneška tam zakonzervované město. Nebo jsme chtěli vidět, my jsme vlastně na těch Špicberkách, že se vracím zase té další expedici, tak jsme tam měli sraz s Miroslavem Jakešem, známým českým polárníkem, který jezdí na severní pól. A on hrozně toužil dostat se na sever ostrova Špicberk a tam prozkoumat opuštěné meteorologické stanice, které tam zůstaly po Němcích z druhé světové války. Němci měli jak na Franz Josef Landu, tak na Špicberkách měli meteorologické stanice. A my jsme opravdu dopluli až na sever toho ostrova Špicberku a našli tam ruiny té německé meteorologické stanice a Miroslav Jakeš byl teda nadšený, že jsme ho dovezli na to místo, protože pěšky nebo se saněmi nebo na lyžích se tam prakticky dostat nedá přes hory. Té Špicberky jsou velice hornaté. Je tam co zkoumat, anebo už si představuji jenom ruiny nějakých domů a vlastně tam nic neuvidím? Určitě je tam zkoumat. Oni vlastně Norové nechávají ty artefakty ležet. Jo, jsou to vlastně takové místa, kde opravdu se na ně nesahá žádným způsobem, to znamená, tam ještě byly ty bedny a ten materiál, prostě vidět opravdu, jak to tam od té druhé světové války zůstalo, což bylo velice zajímavé místo. Takových míst na Špicberkách je víc, které vlastně jsou vzpomínka ještě na druhou světovou válku, takže to je velice zajímavé prozkoumat. Pak jsme navštívili taky české polárníky,
kteří pod vedením profesora Elstera vlastně tam bádají na Špicberkách, Jihočeská univerzita. Taky jsme navštívili tu jejich polární stanici, spřátelili se s nimi. Pak jsme navštívili polské polárníky, kteří tam taky mají dvě polární stanice na Špicberkách. Čili bylo to velice jako zajímavé a poznali jsme spoustu zajímavých lidí. Posloucháte dopolední radiožurnál o plavbách na sever. Mluvím se s Zdeňkem Žižkou, lékařem a taky mořeplavcem. Pojďme na tu vaši specializaci, tedy vezmeme to teď v úrovni ne gynekologické, ale spíš všeobecného lékařství, protože jsem podle toho filmu pochopila, že jste se pravděpodobně dopustil nejsevernějšího lékařského zákroku v dějinách medicíny. Můžete to nějak popsat? To asi úplně takhle nebylo, ale kolega tam vlastně jel s rozseknutou nohou, takže jsme mu průběhu plavby ošetřovali a nakonec teda jsme na zemi Františka Josefa extrahovali stehy. Takže to byl ten lékařský zákrok, který jsem tam provedl. Ale noha se zahojila báječně, takže všechno dopadlo dobře. Musel jste někdy jako lékař zasahovat na těch výpravách? Přiznám se, že naštěstí ne, na této výpravě žádné velké zdravotní potíže nebyly. Ale už jsem zažil třeba na moři kolegu, který měl extrémní zácpu a opravdu už to hrozilo teda operací a bylo potřeba teda s tím zapracovat, takže někdy nějaké věci se stanou, nebo zánět třeba středního ucha jsme řešili a občas nějaké medicínské věci řeším. Vezeme si lékárnu, aspoň nějakou pohotovostní. A to máte na starosti vy? Určitě, o lékárnu se starám já. Boj s trudomyslností a kytaru má na starosti kdo ve výpravě? Kytaru má na starosti Jaroslav, přezdívkou skautskou Jacek Bican, který hraje dobře na kytaru a zpívá, takže ten nás rozveseluje. Pavel Elster, to je ten stavitel lodi, ten taky hraje na kytaru, takže celkem jsme tam docela muzikální a když teda bylo bezvětří, což je tam výjimečně na severu, ale občas se stane, pro nás to bezvětří bylo docela kritický, protože my jsme se spěchali zpátky bez motoru. Ano, tak to bylo velice náročné, protože jsme taky, nám propadávali ruská víza, propadávala, takže jsme potřebovali se dostat jako zpátky na břeh, bylo to docela takový ofous. Ale v těchto chvilkách jako proti trudnomyslnosti hra na kytaru a zpěv je úžasná. Jak zvládáte tu odevzdanost? Když vlastně se dostane námořník do Těšiny, tak nemá šanci, pakliže nemá motor a neví, jestli to bude trvat prostě pár hodin nebo pár dní. No, to bylo paradoxně, když je bezvětří a člověk spěchá a nemá motor, tak je to horší situace, než když je silný vítr. Se silným větrem se dá bojovat, dá se křižovat, dá se nějak prostě plout většinou, pokud to není extrémní vítr, který by člověka donutil postavit loď do drifu a teda nikam by nepopojel, tak se dá s tím něco dělat. Takže my jsme vlastně na vítr čekali jako na smilování, komunikovali jsme s našimi podporovateli tady v Česku přes satelit, kteří nám posílali čerstvé předpovědi počasí. A čekali jsme na vítr. To bylo jednoduché. A sušili jsme spacáky, protože samozřejmě v té vlhké lodi všechno provlhne a potom, když ty lodi je jenom pár stupňů nad nulou, tak člověk velice snadno prochladne. Takže jsme využili dobrýho počasí a bezvětří, že jsme mohli se trošku dát hromady. My teď sedíme v českém jachtklubu v podstatě na nábřeží Vltavy. A kde je Bagatela teď? Bagatela je ve Štětíně, musíme provést určitý opravy a určitý dál prostě tu loď dohromady, protože teď vlastně 3 roky po sobě zimovala v Tromso na severu Norska, takže na ní bylo 1 metr sněhu přes zimu, takže ta loď opravdu tam trpěla, 3 sezóny vlastně tam zimovala a podařilo se nám ji loni v létě, vlastně už v době covidové, dovést zpátky z Norska do Polska, protože Norové na 3 týdny uvolnili hranice a tak jsme do toho skočili a využili jsme 3 týdny, abychom se dostali do Norska. A loď teda vrátili zpátky. A až ji teda dáme dohromady, tak máme zase samozřejmě v plánu nějaký zajímavý polární výpravy, kdyby to bylo možné. A buďte konkrétnější? Tak samozřejmě velkou výzvou pro nás, obecně pro české jachtaře, je severovýchodní průjezd. Severozápadní průjezd vlastně byl už 2 českými plachetnicemi překonán. To byly Jirka Denk a pan Račan překonali na svých plachetnicích tento severozápadní průjezd, což byl teda impozantní taky sportovní výkon, ale severovýchodní průjezd ještě čeká na českou plachetnici, takže bychom se rádi pokusili o to, ale samozřejmě to je ještě dlouhá cesta. Pak bychom rádi se vrátili do ruských vnitřních vod, kdyby to bylo možné, že bychom vlastně na tu severovýchodní cestu pluli z Petrohradu přes Ladožské Oněžské jezero a Bělomorkanál
nahoru a potom pokračovali dál na východ. My jsme tuto cestu už jednou absolvovali, je to impozantní cesta, která zase má ten svůj přesah kulturně historický, takže musíte překonat vlastně Bělomor kanál, Bělomorsko-Baltský kanál oficiálně. Nejstrašnější Stalinova stavba. Přesně, 30. lety tam zahynuli prostě desítky, možná stovky tisíc vězňů při stavbě toho kanálu, takže to byla opravdu jako krutá, hrozná stavba, takže jsme měli tendenci i tam prostě určitou vzpomínku na ty vězně udělat a pak doplout taky na Solovecké ostrovy, což je teda extrémně zajímavé místo, to je vlastně takový poutní místo hlavní ruského pravoslaví. A ale svým způsobem začátek ruských gulagů. Přesně, vlastně byl to první koncentrační tábor, později zvané teda gulagy, a ten byl zřízený právě na Soloveckých ostrovech v tom klášteře velkém, takže tam vlastně zřídili ještě za Lenina už první koncentrační tábor. Takže tam jsme se dostali, vlastně taky na druhý pokus, ale rádi bychom se vrátili na ta místa. Říká Zdeněk Žižka, lékař a mořeplavec, dneska byl hostem Radiožurnálu, tak děkujeme za pozvání sem do Českého jachtklubu na tuhle krásnou loď a budu se těšit na další plavby a hlavně přeju šťastný návrat. Já děkuji a těším se taky a doufám, že se na palubě někdy sejdeme. Mimochodem, ženská na palubě nenosí to jenom smůlu, doteď jste byli samá mužská posádka. Ne, my velice rádi plujeme s ženami. Je to vždycky lepší než čistě mužská posádka. Tak to jste první muž, od kterého to slyším. Děkuju za to a přeju hezký den. Děkuji taky. Naschledanou. Lucie Výborná přeje hezký den od mikrofonu a od vody. Ať se vám dneska daří.